Včeličky. Kam pak zimně jdete, jestli pak nám nezmrznete? Máte kde spát a máte co jíst, v parku už upadl první list. Sluníčko nám ještě svítí, ale za chvíli upadne první kvítí. Pak přijde zima a sní mrazy, co pak včeličky nám ještě schází. Jenom se nebojte, děti milé, až přijde ta pravá chvíle. Poznáme dobře, kam máme jít, pán Bůh nám připravil zimní byt. V létě jsme sice pilné byli, hodně si medu připravili. Teploučkem u se dočkáme jara, laskavý pán se tak u nás stará.